Čo bolo? A to nevyťahuj, lebo zomrieme tu všetci. Ne. Pomoc! Pomôž mi! Haló! Fety, vyťahni ma! Prosím! Karel, prosím! Prosím, daj mi ruku! Daj mi ruku, čo to je? Prosím! Karel, daj mi ruku, choď po pomoc! Choď po pomoc, zavolaj ich! Haló! Haló, prosím! Karel! Počkej, on si nedělal prdel. Počkej, on si nedělal prdel. Já myslel, že si ze mě dělal prdel. To je kokot. Tak! Počkej,